Jděte si chlapi, pochopili jste, že italský mluvím úplně plyně, že jo? Sedněte si, rozuměj. Takže chlapíci, já asi Romana nebo někoho poprosím o překlad, že jo, je to tak. Pietro, ty jsi Ital? Jo, jo. Aha, já jsem to, ty jsi Ital, jo, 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 jo. Aha. A ty mluvíš i česky. Pietro, jo, jo, to je perfektně, tady máš mikrofon. Dobře, tak já asi začnu u Franka Čekáta. Mi sembra di averne fatte due, no, però. Non ricordo, ma se ne sono non so. Že závodí prej současně dvakrát, ne třikrát. Aha, dvakrát, aha, tak to jsem asi špatně spočítal, jasně. I po trompu jsou andate male tutte due. A bohužel oba dva jako nedopadlo to úplně dobře. Dobře, a ty vzpomínky, jako čím to je, jo? Nebo prostě, jestli se mu teda už zpátky nechtělo, proč tady byl teda jenom dvakrát? Když je, jako mají, jestli ještě bude rost, jako jenom to no, diciamo che sono venuto che avevo quasi finito la carriera. Io ho già na konci kariéry, když tady začal jezdit, takže už neměl potom možnosti. Io ho fatto sono venuto appunto due anni e l'ultimo anno l'ho fatto in tipo il Tatre o altre gare. E poi ho jezdil asi na Slovensku Tatre nějaký závod. Jasně, samozřejmě. I poi ho finito la strada. A pak už ukončil kariéru, takže ten třetí rok už pak se nevrátil do Zlína, ale na Slovensku a už pak nejezdil dále, tak to je důvod, proto tady už nebyl, jako ne, že se to nelíbilo. Účastník Barum Rally z kraje 70. a 80. let a jede zde stejně jako tehdy, tak tady jede s vozem Fiat 131 Abarth a je to Franco Cecato, Nelio Lorenzon. Jsou tady po 30 letech na Barum Rally. Startovali zde v letech 78 až 82. A hello, you are again after 30 years on Barum Rally here. Memories have you got to the times before 30 years? Thank you. After 34 years. Yeah, we are really glad that you are again on Barum Rally. It's a very interesting thing for us. And this is another car. This is a car like before 30 years. No, no, the same car. The same car, the same piece of car. Great. So, vidíte zde ten samý vůz, jako jste zde mohli vidět před 30 lety. Sice často nedojel, ale samozřejmě s tímto typem vozu a dokonce i s tímto konkrétním vozem, který tady jste mohli vy nebo vaši předchůdci jej vidět před 30 lety. Oh,
Ciaccetto Franco! Go!